Pane bože, kolik je hodin? Trávo 5, ty už to je brzo jak svině. Zavyklám. Čau Vikol, co teď děláš? Jo, zdar, no já už jsem stihl se zapnout kompa, takže jsem tady trošku už něco postříhal. Ty jsi blázen, v kolik stával jsi 5 ráno? No asi ve 4, protože mě dneska tady nějaký komár sral, vle, to bylo strašný. Já ti fakt nechci kecat, ale ty jsi bouchal do stolu, ty jsi tím probudil strašně. Prostě já jsem musel zdát, protože já jsem si na celou dobu stříhal, takže neměl jsem důvod bouchat do stolu. Tak já si tady uvědomuji, nemáme vlastně co si dát na snědení, tady jsou úplně chudí. No to máš zase pravdu. A já jdu za Mira, jsem se kouknout, ty mi... To je není. Počkej, on říká, že se vlastně bude stěhovat, ne? No to je dost možný, ale on možná dneska je už u toho... u toho Lukase, no. Jo, ale když nám napadá, mě to jako super nápad, co kdybychom si zašli do kafeterie? To je dobrý nápad, ale asi bych si nejdřív třeba šel něco koupit a potom bych šel do školy a potom bych třeba zašel na to kafe. Hele, klidně, ale já si jdu skočit za první na záchod a... Hele, my máme ještě v troubě dort, no tak ten tam necháme na potom. Já jdu na ten záchod, já se podívat na zahradu. Co to tady je? A jo, to je ta nová vlaková stanice, co tady jezdí. Než do chvilku. No, myslím, že tady tak nějak tak jezdí. Jsem ještě rozespal, já to už je tolik hodin. Mám, zdar, hele, já nějaký ty peníze sebou teďka mám, takže já si myslím, že asi můžeme jít. Tak jo, tak asi jdeme. Tak já tady teda, jo. Se jenom kouknu, jestli jsme někde nenechali rozsvíceno. Dobrý, všechno all right. Kam na tebe, pojď. Počkej, ty jsi nenechal rozsvíceno? Ne, já jsem nenechal rozsvíceno. Tak já už běžím. Zazvoníš, nezvoň. Tak asi jdeme, ne? Jo. Konečně nás vyhodil ten busák. Ještě, že nám udělali před barákem tu zastávku. Jdeme pojď do té kavárny a když se mě napadlo, že bychom možná v té kavárně zavolali Mirasovi, protože, že jo... Tak nás to zajede auto, i když se moc nejezdila pro jistotu. No, my žijeme ve městě, který je velký jak svině, ale její auto tady projede jak na vesnici, že? A na vesnici jezdí docela dost auta, a spíš tady nejezdí žádný. my tady ani u nás nevynalezli auto. No ale... U nás je vrchol vynálezovosti dřevěný kolo. My jsme ještě v době kamenný. Mně právě napadlo, že bychom právě šli s Mirosem, protože máme ještě docela dost času a... Mně napadlo, tak, jak jsem říkal, to dřevěný kolo spíš jako, že jsme v době dřevěný a ne kamenný. Vlastně existovala doba dřevěna. Podle mě ani ne, to je jedno, my jsme úplně blbý oba dva, to je jedno. Mně nejde dějepis. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, co si přejete? Jo, já bych poprosil 2 latečka. Jasný, hned to bude. Tak tady máte peníze. Děkuji moc a běžte si sednout. Jo, já už jdu zavolat. Mám tady ty kafe, tak pojď. Jo, tak jo. Tady máš to kafe, já se vezmu do ruky. Tak jo. Tak, to je docela dobrý náhodou, dneska to je dobrý. No, já bych vlastně měl jít zavolat tomu Mirasovi, že? No, zdar, ale jdeš dneska má do školy? Jo, jasný. A můžeme tě někde počkat? Počkej. Jo. Ano. Aha. OK, dobře. Tak jo, tak fajn, tak zdar. Lemon, máme problém. No, Kamo máme dneska vole i tu začátečnickou hodinu, takže dneska máme ještě začátek dřív, vole, takže my vůbec nestíháme do prdele. Od 7, že jo, od 7. No kámo, my už nestíháme, kámo, dělej, zdráme, běž! Rychle, hoši, rychle. Nestíháme. Rychle nahoru. Ty vole, rychle.
Ještě, že nezvoní. Držete to. Už zvoní, už zvoní. Jo, akorát. Dobrý. Oh, Ty jsi nezavřel dveře, já je jdu zavřít. Co ten člověka bude říkat? Nevím. já nevím. Dobrý den, děti. Doufám, že dneska se těšíte na hodinu matiky. No, otevřte si učebnice na straně 26 a uděláme se první cvičení. Už kam ten jako viděl jsi tu holku na tom webu, to je taková jako šťavnatá docela. Jmenuje se, Jako? Myslíš to? jmenuje se nějak... Jo, Píči. jo, pane učiteli, my už nebudeme povídat, sorry, já se zakecali. Jmenuje se... Lemon, tady. Jo, učit. Co děláte? Pane učiteli, o čem dneska bude tady ta hodina? Já jsem vám Po úplným hovně. Matiku máme, takže zatevřte ty učebnice, vám jsem jako to už vždycky říkal na dělá. začátku. Kamo, reálně, Já otevřu okna. OK. Ta holka se jmenuje nějak Sugar Danny? Nějaká cukrová denička, mám pocit, že se jmenovala. Prej je hrozně hot, já jsem už teda nevidím. No, počkejte! Jdeme rychle! Tak prostě, konečně máme plika pauzu. Hoši, jdeme do kafeterie! Hoši, konečně. Jo, jdeme konečně, jdeme si dát kafe, konečně kafe. On tady nikdo není, hoši. Tak se asi obsloužíme sami. Asi jo. O, mlíko. Jam. Prostě stejně je to tvé předešlá práce a asi výpověď, takže podle mě, když To byla taková malá kafeterie a to byla takový... Tak tady máte hoši kafe. Kámo, konečně, přestávka na kafe. Mňam, Je to kafe je dobrý. Jak je, Čekal. je hrozně dobrý. Hoši, já přemýšlím, že bych tady taky potom mohl pracovat, až dokončíme školu. Tak no. Dík, No. já to tady vyhodím. Až dokončíme, no, bohužel, až dokončíme. Tak jdem zase do školy. Hoši. Já možnost. Hoši, chce se vám tady úplně školy, mě se tam už nechce dneska. Jaký ne, no, ale Co- musíme, kámo. Co kdybychom Co- Dneska máme test, Už co je. kdybychom kdybychom si simulovali? Co kdybychom simulovali? Napsali jo. bychom si omluvenku, že jsme vypili něco špatného a je nám špatně. Že jsme vypili třeba špatný čaj. Hoši, ale máme To jo, no. test z dějepisu. Máme z dějepisu Kámo, test. tak to nechci, fuj. Tady, hele, já dějepis. si myslím, že když půjdeme teďka domů a napíšem si na kompu omluvenku, protože já jsem si nevzal telefon kreten, tak Jaký ne? Jak tak jsme můžeme. nestíhali, tak to... tam můžem. Tak jo. Tak a vemem to tudy, abys... Jo, tak jdem. Hoši, tak jdeme domů. Já už jdu pomalu, protože mě strašně bolí nohy. Mě taky. Mě moc ne. To jsme zase... Rozumíš? Nevím. Zvoníš, že A někdo proč normální. jsme nechala rožnuto, vole? Jsme dementi. Já nevím. Tak taky jsme nechali, Tak hoši, já jdu do svýho pokoje, tak čus. mě jsme nezamkli, my kretáni. Aha. No tak to je špatné. A Vykol si ani nezavřel dveře. A tak to tak nevadí. No, hele, Lemonu? No? A prosím tě, já se budu něco natočit a já mám takový nápad, že bychom se šli, že jak dřív, to už je fakt hodně dávno, to 2001 ten rok, No. kdy lidi prostě šli do té pizzerky a něco se tam stalo. Taková ta úplně stará pizzerka, jak tam byly ty security místnost, podzemí a takový. Jo, tam byste se ale mohli podívat, hoši. Ale akorát, že to už jako, že není, to je strašně dávno a hlavně už vlastně zbourali úplně, to je mimo, ale Tak Ona ale, teďka je tak prej- počkej, ale nemohli postavit Ale třeba ona- novou? no, určitě, podle mě, určitě, teďka Já jsem si někde sednu, četl, já si sednu. teďka určitě někde jsem četl, že někde dělali prostě jako novou, kde všechno funguje v pohodě a prostě tak, no. Počkej, tak na to se musím postavit. Co? Oni tu, kde se stala ta vražda, tak oni to renovovali? No, je to možný, protože jelikož tady to město jako je v podstatě docela uměle vybudovaný a tady dřív nic nebylo, že jo, kde tady to město je. Bylo tady prostě jenom louka, jeden takový barák, o kterém se psalo, bílej. Velký. Hoši, je 12 hodin, mě docela vyhládlo, nechcete si někam zajít na jídlo nebo uvařit něco? No hele, shodneme se na to, že ani jeden z nás nemůže vařit, takže já bych asi si někam skočil. Ale já umím vařit. Já umím vařit, já umím slaninu a vajíčka. Ale, No dobrý, já bych... ale počkej, my vlastně nemáme vajíčka teď, no tak.
Tak to si budu muset někam Dobrý, já bych skočit. si chtěl dát něco KFCčko? jiného než Já bych si dala- vajíčko a Já bych si dal- planinu. Já bych si dal KFCčko. No, já bych si dal mekáč. Chceme si to objednat, nebo? Si objednám. Objednáme. Já si to objednám. Já Tak to něco- objednej. Tak tady pro Rika objednám nuggetky. Pro Mira se taky nuggetky chicken s velkýma hranolkama. A já si taky dám ty hranolky a nuggetky. Tomu tatarku 3krát, no. 600, to je Hej, dobrý. Lemon. No, Já chtěl jenom říct, že já chci velký Big Mac menu. jo, tak ať to přeobjednám. Tak. Tak. Když tak se to ještě vykola, jestli nechce něco jít taky. Tak jo, tak počkejte. Hej, Já tam mi roste. kde je Viko? On není... Hej, nevíš, kam šel Viko? Nevím. Volali jste mě? Jo, kámo, jo. chceš něco jiného než nuggetky? Nuggetky? A s hranolkama. Dejte mi to chcete, já stejně se najím Tak aspoň. nuggetky a tak já do tomu Mirosovi dát ten Big Mac. Vy jste mě hledali jsem venku. Jo, dobře. Tak, Miros to má 700. Dokončit objednávku, odeslat. Tak. Počkej, já se ještě podívám. Jo, za 20 minut byt. O, Miraz? A, jo, už je tady. Asi jo. Jo. Dáme se, Tady, jo, je tady. Dobrý den. Nevím. Tak. Dobrý den. Tak, vem to a... Vykal? Jo, Jo, já jsem tady. tady, já jsem vzadu. Jo, mám Tak. tady kurýr, super. Dobrý. Jo, jdeme Tak se hoši, jdeme do kuchyně, tak. Jo. Tak, Tak. a teraz jsem. Počkejte, já ještě uklidím to nádobí. Tak. Jo. Jo, to je dobrota, hoši. Tak, Je. já to tak jo, to je dobrý. Mňam. Nice, ano. Kámo, ty hranolky jsou nejlepší. Jsem se, Mě už chutnají ty jsem nuggetky. docela najet. No, jsme docela Už jsem se docela najet. To Ale já jdu Ještě jenom dojem poslední kus. To budeme dělat. do talíře. Hoši, co chcete dělat teď? No, A nevím, já asi jdu na počítač, Jak jsme se před možná. chvilkou bavili o té pizzerce. Ne, že to nechceš jít teď. Ale stejně, podle mě, Hele, ale záleží, Je- kolik, jdeme se podívat, kolik je hodin. Teď zhasnu. A uši, já jdu dodělat svoji práci na počítači. Počkejte, hoši. Takže asi běžte bez mě možná. Hoši, jsou Já dvě, to musím jsou, dodělat. jsou 2 hodiny, tak nechceš jít taky Miraz? No, tak já dodělám jenom rychlou věc. Takhle, no. Kde seš? Ještě tak, Jo, ty jsi Ale- nahoře na notebooku. Jo. ještě takhle. No, dobrý, mám to. Tak jdeme? Kde je Tak, Viko? tak Viko, můžu. Já Tady. jsem tady, já se vezmu jenom ještě tady. A kde to je vůbec? Já nevím. Kde to je? Já, co to bylo vedle školy? Asi jo, tak počkej, já se počkej, podívat. já zamknu. Dobrý, mám to. Jdem se podívat. Počkej, Tak, hoši, a počkej, ještě zamkneme tady. zamkl si ty No. zahradní? Jo, tak tam Já- se ještě budu se vrátit, počkej. Já tam se- běžím, já tam běžím. Tak. Máš klíče? Jo? Tak ty zamčil. Tak dám. Jdem. Kde je ten Viko? On čeká tam? Asi Jo, jo, on byl jo. ne. Čau. Vyhazoval ještě něco do kontejneru. Jo, tak Aha. jdem. Tak jdeme. Kudy má to bylo? Já si myslím, že to má doleva. Jo, dobře. Tak zkusíme. Tak jdeme, hoši? Hej, to je dlouhá cesta Mě docela. by zajímalo, proč tady je ten most. Já se jdu podívat nahoru. Tady je No to docela. stejně už nikam nepotřebuje. Hoši? Je to to, co si To myslím? je ta pizzerka. Je to, To je ta pizzerka, hoši, jdem tam. je to to, co Jo. si myslím? Je to ta pizzerka, hoši. Hoši, A creepy. to jsou Guardian. Tady jezdí autobus, takže Kámo, můžeme když tak creepy autobusem. cesta třeba. Ok. Tam nejdem. Ale však my žijeme v Česku a to je Kámo, zkusíme to. Ne, Pojďte. ne, jdeme. Ano. Kam, já tam radši nejdu. A, dobrý den. My se jdeme Dobrý podívat. den, dobrý To je náro. To je lidí docela. Je docela narváno. To je ženská. Dobrý, hoši, tak se jdeme podívat nahoru.
protože tady nejsou ty animatronice, protože oni tady nikoho zatím nemají. A tady nikdo není. Hoši, ty animatronice jsou tady. Ale proč tady jenom jeden člověk zrovna u nich? No to je jedno. Nevím, A- nemám to... Hele, ale- hoši, BCčka, nechcete si skočit na WC? No já počkej, jo. ale počkej, Borce, jenom upřímně nebývaly vždycky 4? Počkej, Foxy ne, ale tady asi tady v té opodě. Co děláte Proč ať míraz? je nějak nenaruším? Tady jsou světla, na to asi taky šahat nebudeme. Jo, Není to dobrý nápad. můžu Hele, se docela. Vikole, ale oni tady jsou kamery. Mě něco napadlo. Už jsem zpátky. No. Teď bych tam asi nechodil tak měsíc. Počkej. Na mě tady není jako moc zájem o práci, pracovat jako v pizzerii. Nechceš jako Co tady, kdybychom ty, se- ty jako chceš pracovat. Já ne. Ale tak tady jako nějak extra. To nebude tak těžký, prostě budeme Tak to sedět se na posral, židli a... tak to se posral v kyně, potom mě budete chodit s kolíbkou na hrob. No, Jaký tak hrob? zkusíme. A však tady je vyspělá inteligence. Jo, Tak to vyspělá zkusíme, inteligence. Přijde za mnou a zabije mě, ne? Hej, zkusíme Ale- Jdu to. vole na toho Nemůžeš- Freddyho, ten ne- mě zabije ne- v ne- noci. No vidíš, jo, je úplně friendly, on ti nic nechce dělat. Fajn, tak to zkusíme asi. Hele, když teď dáme výpověď, kdyby se vám to nelíbilo. Oži. Ne. Oh, Radši zavřeme. No, hele, já Hej, bych ale sem Vikole, asi- musíš se kouknout na toho slunce, to vypadá pěkně teď. hej, Joši. Krásný západ. Počkej, Víš, co jsem hoši, zjistil? on začíná. Já jsem... Ono zapadá Začíná slunce. noc. No, ano, zapadá slunce. A hodně rychle. Kamo, rychle se Ono už smívá. začíná ono smívat, se- tady- ten člověk už odešel, tak jdeme, radši už. Tak jdeme. Tak se jdeme tady po schodech. Už je docela tma. Ne, hoši. Ne, to se nestalo. Halo. Ty vole, To, tak to asi, vole, to to neprorazíme. sklo, já vlastně tady to sklo. To No to je nebude. prození, to nejde. Já mám, proč by někdo měl v restauraci tvrzený sklo prostě. No, ale Hoši, jak se, já budu nemuset Ty- získat, doufám. ty dveře byly otevřený? Ne. A nikdo tady není, takže... Nemusím Co je ulovit dobrý? nějaký jídlo? Kradneme si nějaké jídlo? Jo, Hej, jo. hoši, všimli jste si to, že jsou tady kamery, které nás celou dobu sledujou? Super. Počkej, pojďme se zkusit kouknout do té security místnosti. Kámo, to mě vůbec nenapadlo. Jenže, ale jak se tam dostaneme? No, nevím. Nevím. Je Klíče? to zjistíme nějak. Ale ty tady chceš najít klíče. Počkej. Nejde, kamo. Jo. Hej, otevři. What the fuck? Je asi naprogramovaný tak, aby animatronice nemohly otevírat, ale lidi takhle zvenku, jo? To je zajímavý. Hele, tady v tom boxu, jo, mám kamery. Jo, já taky. Počkej. Já vidím po restauraci. Já taky. Já se k tomu sednu. Kámo, já vidím animatroniky teď. Vidím i nás teďka. Já vidím... Všichni do měst? Porci, hele, my jsme se koukali na ty kamery a kde jsou teda ty animatronici? Ano. Pojďte se podívat. Freddy, ty vole, Freddy! Ty vole! Hoši, já už bych to neotevíral. Co budeme dělat? A všimli jste si jedné věci, my tady máme nějak extra světlo, sice nad náma žárovky tam je. jsou, ale... Tam je no. Ani jídlo. Jo, dobrý, jedno se nějak rozsvítilo, to je jedno teďka, ale... Hoši, čekaj na hajzlech. No ty vole, co budeme dělat, já fakt nevím teďka. Ty vole. Borci, máme asi menší problém. Co je? Co? Kdy je procenta energie a máme jich 53. Oh, fuck. Tak to nemusí být tak, to může vydržet díl třeba. To doufejme, že nám to nevypne uprostřed noci. Nechci tě já se jdu- já tě nechci Se jdu kouknout ven, jo? I'm gonna kill you.
No tak já mám pocit, že asi ta power možná... Mikola, já ti nechci kecat, ale většinou, pokud to je napájený z baterky, tak to třeba může být lež a může se nám to třeba při 20% už vypnout. Borci, mám pocit, že Lukas trošku kecal. Už máme jenom 40%. Ale hoši, venku začíná být světlo. No to neznamená výhru, protože pizzerka otevírá až v 10 a Ne, kámo. Že ne. dole, ale stejně. No ano, a hlavně dole jsou zabarikádované dveře a dokud to nikdo neodemkne, my se moc nedostaneme. 23%. Tak to nevím, co udělat. Borci, prohrám tady ty bedny. Lékárnička. Borci, mám nějaký klíče, kuchyň. Hej, tady je papír. It's me. It's me. Hele, klíče od kuchyně, ne, to je blbost. Já bych sem, hele, dokud nám vydrží power, abych tady zůstal. 12%. Oh no, bolí, No, tak to bych řekl. je tam. Zavři to. No, už Víte, máme že- 10. Víte, že když vyhodí celé všechno, tak se nám otevřou dveře. Mikola, hoď mě ty klíče. No, Prosím tě, té víme. kuchyně. Já tam zkusím se Počkej. nějak stylnout. Počkej, mě se to zamotala ruka, dobrý. Hele, jdeme se asi kouknout té kuchyně, protože... Tak jdem. Někdo? Nikdo tady Má není. čas? Nikdo. Aha, už začíná svítat. Potichu, shiftujte. Není to není. Ufám. Potichu. Ona Počkejte, musí- musíme se tam pomalinku dostat. Když se otočí na druhou stranu, teďka otočené na druhou stranu, tak to pojďme projít. Pojďme to projít rychle. Jo, asi jo. Jsem tu. Teďko musím udělat randel, aby sem přišla a zavřeme ji. Bejde, všimli jste si, že ty dveře byly normálně otevřený, takže tady to asi jenom na zámek. Že ty dveře byly normálně Počkej, otevřený. co mám na dvojce? No, takhle. Bacha, on je před dveřma. Slyšeli jste to? Aby se asi vypadla power. Ne, to by bolí. Jako nás Máš, neuvidí. můžou tady být nože. Hej, já mám Chci- Heši, koukejte, já mám Eh, louč. Borci, já mám asi menší Hej, problém. ale já mám louči. Co? Já jsem ani nevím, já jsem získal louči. A já mám menší problém. Borci, Počkej, já to zkuste, kámo, to nejde otevřít. to zkusím odemčit. Cože? Nejde to, kámo, to je... Hele hoši, pojďme tady prohledat, jestli tady něco není, No. ne? Tak to je ještě, no tak borci, takže nejenom, že my, Tady přežijem, ale když tak. Než tady do... nejenom, že, Voda tady teče. to je hezký, že tady jídlo možná, tady je. to jestli nás uvidí. Schválně Tady nic není. Kámo, je tam spoustu pic. Hodně. Kafe. A kafe. Já se bojím, to nejde otevřít. Jo, ty dveře povolily. Ne. Cože? Bacha, potichu, on tam je, bacha. A ty dveře povolily. Tak nemáme je zamknout? No, já nevím, no asi můžeš. Hoši. On mě viděl, on mě strašně viděl. No, ale já se slepý. Hoši, On je asi koukej to, slepý. co jsem našel. Ano. To je hezký, že Já ho jsi mám našel taky, našel. ale já ho mám taky. Já ho... No... To. No tak ten nás asi Ah. neviděl. Zasekly se ty dveře? Nebo... Já jsem zamkl. To snaží, Bacha, on se to snaží otevřít. rozbije to sklo bez tak. On to, kámo, to rupne. On úplně to strašně tlačí, to za chvilku rupne. O. Hele. Oh, Ty no. vole. Ona křupla podlaha. Ježíš. Počkejte! Drej! On má nůž! Utečte! Musíme asi na záchodě. Ne, no tak a teďka co budeme asi podle vás dělat? No tak, Smrde. Pojď sem.
Pojď sem. Ne, Přišli jsme na své obklížení. to jsme teda. Proběhl jsem to. Běžte rychle nahoru a zkuste se skovat na záchody. Je. Ne. Na záchody, Ne. rychle. Jdem na holčičí. Čika! Čika, tady čika! Na klučicích. Ani se tam něco děje. Nebože, on tam něco dělá s ním. A musíme tam jít. Musíme ho nějak třeba bouchnout nebo něco. Počkej. Dělej, pojď! Aha. Nevím kam, Dělej, pojď. co mám dělat. Dělej, pojď. Orci. Kamo, kde to jsme? Ty vole. To je to nějaký rozpadlý. Kdo seš? Já jsem Birk. A jak jsi sem dostal, že tady to je minimálně 20 let starý? Já jsem se tady... Ale však tady to Lemon, to si pamatuješ, jak byl ten případ, že tady prostě se to jako nově otevřelo, že to byla ta podzemní pizzerie a jak jsi tady prostě tě dostal? Počkej. No, Vykol, jsem se Vykol. nějak propadl. Něco si to musíme vyjasnit. Přece my jsme v tom minulém tady byli v té pizzerce. Ale ona vypadá takhle. No, já mám pocit, že určitě nebyla dostavěna. No, A to jakože... nebyla. A tam bylo to podzemí, který přece vybouchlo. A jo. Ale to je jedno, ale... Má někdo klíč? Zkusme se tady... Hele, mám tady, páčka. Ty vole, pavučiny. Já už mám páčku, já jsem našel tam, počkej. Tak, Ty vole. počkejte. Počkej, já mám to ještě... Tak. Pojďte. Světla. A jak tady dlouho ležíte, že jste tam byl od krve, nebo co se vám stalo? Já už tady ležím skoro rok. Rok, však bez jídla, bez pití, to tady jako něco bylo, nějaký zásoby? Já vůbec nevím, já jsem byl bezvědomý. A jak jsi potom Nemohl jedl? teda... I tak asi No. krysy, nevím, mohli jet. Prostě hlavně, že žije, ale my, Hoši? hele, já mám za snídaně ještě mrkve, No. tak já ti můžu tady... Hoši, Děkuju. tady je No. nahoře ventka. Cože říkám? Ty tady, Vyzvedni mě tam, ty tady prosím tě zůstaň, když tak jo, aby když tak se ti něco nestalo nahoře. Mám, já tady s tím počkám. Hej, tady A ta tady ven- jsem- tady je ta ventka na začátku. Tady někdo- Co tam je? Hmm. Co to je? Musíme jít pomoct Lukasovi! Dělej, je- On... au, dělej, dělej, bezvědomí, utíkejte. On tady Jdeme. s tím ale budem dělat. On šel sem. Došel jsem. Tady nikdo není ty tu troubou, ta jedno, pojďte rychle No. zpátky, ať nás nevidí. Pojďte rychle, ukaž, nestalo se ti nic? Nic, dobré. Kde je ten bir? Kam Kde je zmizel ten ten? bir? Já nevím. A kde je ten bir, kam přece zmizel, však tam, Co? jak se jsem dostal, Jsi v pohodě? Co děláš, ty to taky viděl? Já jsem nevěděl. Pane bože, a viděl jsem ještě další. Co další, koho jsi viděl? Viděl jsem všechny, já nevím. Vše. Co jsi zbláznil, já nevím. Ale jsi v pohodě? No. Otevřeš ty dveře? No. Já mám ten klíč. No, on nefunguje. Halo, ne, my jsme tady asi... Kámo, to je problém. Co je tady? Že jediná cesta, jak se odsaď dostat, je prostě nějak rozbít tady železnou tu mříž. Hledejte. Hej, ona je... Počkej, ale hoši, ona je na špatný šrot. Okay, ale stejně to úplně asi neodmontuje, že jo? No, Tak počkej, zatlačíme to. Ne, počkej, zkusí, já se ještě Zatlačme. kouknu. 3. Pojď, zatlačíme. Počkejte, já jsem našel ten, nějaký krumpáč. O, Tak ještě zkus to druhou.
Ty vole. Dobrý. Tady máte Ten pík, jak se kompletní může ne, hodit. Tak jdeme. tady všechno... To je tady... Tak. Ha, To je zavřený tady. No, ale tady jsou otevřený dveře, Au. tak asi. Au, To bolí je... mě noha. Oh, Počkejte Au, ještě. bolí mě noha. Kde to sakra jsme? Dobrý. Zvedne ještě, prosím. to je tady. Kámo, tam je to úplně rozsypaný. Ty vole. Borci, máme problém. Ty vole. Oh. Hoši, koukejte. Já mám... Tam byl Foxy. Přiznám, že tam byl Ale Foxy. já... Počkejte, poslouchejte Uhni. mě, vydechněte. Máme problém. Oni se vítrem zavřeli dveře, takže my se odsaď nemáme jak dostat zpátky. Jedině tu dma, kde jsem teď. Počkejte, tady je počítač, zkusím. Hoši? Rozděl jsem, ale... Dej mi to. Já umím programovat, já jsem hacker. Pojď sem, počkej. Rychle, pojď sem. Já jsem v pavučině. Hele, počkejte, vydechněte a nechte mě mluvit. Koukněte se všichni do té šachty. Koukněte, co se stalo. Tam se vítrem zavřeli dveře. Ne, ale To ty jsou budou... ty metalový. Aha, oni nejdou. To nejde rozrazit, to nejde rozrazit. My jsme oficiálně zasekli Počkej, jedný koukejte, já místnosti. jsem našel nějaké papíry. Co tam je napsanýho? Napsaný, že všechno jsem dělal pro, Někdo není. vole, nějaké dítě. Všechno pro nějaké dítě. To je. Hoši, Jo, on to tam jsou je, on tam je, nějaké on tam je. noviny. Počkej, Počkejte, nikam nechoďte Oh, mezi tu fuck. dobu. on tam je, on tam je. Počkejte. Hele, co tam je napsaný? Všechno jsem dělal pro jedno moje dítě. Něco z novin z roku 2001. Já se tady aspoň sednu. Hej, to je to? Jak mě bolí ta noha. Kamo, to Ale- je ta minulá pizzerka. No to jo, ale však tam dítě nebylo, však... A nemůže- Ty vole, injekce, nechoď tam. A ty jsi nabudl, ty jsi strašně Ne, nabudl. ne. Já to radši vezmu a tady dám do pavuče. Kámo, já jsem to Ty ani vole, necítil. pojď. Já jsem to ani necítil. No tak doufejme, že to nebyl nějaký fan, že se nezblázníš. Tady je nějaký klavír. Zase- Ale Hoši, zahraj něco. zase se A mě není nestalo. Já na umím labině, hrát. nefunguje. Já umím hrát. Ne. Kde jste? Borci, on je nějaký v pohodě, on. Hej, budeš kámoš? Ahoj. Budeš kámoš? Já jenom projdu kolem. Můžu? Jau, já jsem nabudla další injekci, au do piče. Jau. Borci, Do prdele, Ne. ztratili jsme ho. A Ne, další papíry. ne, vykol. Počkej. Ty jsi Probuď míru se. milovný? co je, kde jsem? Proč, On jak se jsem vypl. dostal? Co dělá? Co vypl? Se Proč vypíte, je já to stejně sen? nevím. Já jsem byl v posteli? To je sen? Ne. Nebo, počkej, kde To- jsem? Čo, on ztratil Ne, paměť. to není, to není sen, my jsme tady v té pizzerce se nabil na na jednu z těch jehel a omdlel si. Není možný, však mi kecáte nějaký sen, tady jsem v životě nemohl být. No, jako myslím si, že ten, jako tady ten Foxy jako bude tvrdit něco trochu jinýho. Tak čum, když mě kousne, tak se probudím bez ty vole, tak asi je to je, do prdele. Říkám, že se zdebil. Počkej, já tady nějak něco tady. On mě strašně kousnul. Píči, no dobře, tak možná to se není. Čau. Budeš kamoš? Já jsem našel další papíry. Dáš mi to, dej mi to trošku dám. Hej, Nějaké Hej. operace. Byly klíče, já jsem je vzal. Dobrý. Jau, já znovu našlapla na tu sračku, jau. Počkejte, to však tady někde má ta kancelář, já si to dobře moc pamatuju, já si to teďka vybavuju. A- Píče, já jsem jebl do toho. Halo? Halo? Ty vole. Halo? To bylo. Slyšíte mě? Hej, Jo. nestrátil se vědomí? Halo? Borci, máme problém. Teraz máme mrtvolu. Otevřete. Halo? Halo? Berči? Tak. Ale puste mě od dole. Berči? Puste mě venku. Promiň se.
Probuď se! Hej, borci, a vy se... Au. Světlíte mi teďka, prosím vás, pomalinku a všichni, jak jsem se na tady tohle místo dostal. No, dobře, byli jsme v nové pizzerii. Tam jsme To prošli, vím, že jsme se domlouvali, no. to jsme prošli to potom nějakou stěnou a objevili jsme se tam na začátku, tam předtím. Tak jdeme domů, ne? No, on No, to ale nepůjde. Oni zabloukli dveře, to Já nepůjde. jsem si nandal do hlavy. Ty vole. Tak to asi... No, to asi nepůjde. No, už jsme to takže- zkoušeli. Jakoby, proč si nepamatuju, jak se jsem sem dostal? No, protože si Nevím. stoupil na tu jehlu. A odlel si. Jako jehlu. No, tam byla jehla. Počkejte minutku. Hej, ale hoši, já stoupil na třesno. Oh shit, on drží páčidlo. Má páčidlo. Já mu s tím majzne po hlavě? Borci, mě něco napadlo, víte, jak má to páčidlo? Hej, koukejte, tady je nějaký trezor ještě. Ale já můžu zkusit jenom Papíry, takový... další Já, papíry. hej, borci, Další já můžu... papíry. Jaký je Počkejte. heslo? Jaký je heslo? Něco zase s operacema. Borci, to je... Jsou zprávy z roku 1987. Dej mi to. Já umím. Počkejte, hele, já jenom takový tip. Čau. Tam je. Já vám to vytáhnu. Nějaký deník, kamery, nůž a klíče od našeho baráku. Ne? To ne, že? Kdo přečte? Hele, tak to přečti. Ty, pojď sem. To já jsem našel další papír, ale to přečtu potom, až přečteme tam. Já jsem Henry Gamling a založil jsem všechny restaurace, proto aby se mohli pomstít a tento deník jsem ukryl hluboko v podzemí, aby ho nikdo nenašel. Mstím se za to, že mi zabili dceru. Mineral Show. Počka, nemá to víc stran? Tady vidím něco. Co mám Koukejte, jako tady je dělat něco s na nožem? papírech. Tady je, že prováděl jsem pokusy na lidech z důvodu toho, abych měl více a více a více robotů. Kde? Jak jako Počkejte, máme robotů? problém, on ztrácí vědomí. Halo, Co to je? halo, on strašně je? krvácí. Halo, hej, slyšíš mě? Tady máš papíry, tady máš ty papíry, abys mu to zakryl. Hele, tohle je blbost. Hele, prostě buď zkusíme štěstí. Tady je injekce. Ty vole, ale co když je to něco? Že Pro něj říkáš, prostě že to to- píchnu! No, teď se pro něj v robota, ne? No, slyšíš mě? Žiješ? No. Hej. No, to mi neříkej, že jsem do něho píchl něco To tady. špatného. Co tady je? Třeba mu teď, Tak třeba teď mu narůstali šíocas třeba. Držu s tímhle, vole. Halo. No, tak tady mám pocit, že je konečná, ten už se neprobudí. Hele, já bych se vrátil k původnímu Je, ale plánu. Vikole, Ježiš. on se probral! Svině, dej mi to páčidlo! Vikole! Dej mi to Vikole, páčidlo! Vikole, ale on se Dej mi probral. to páčidlo! Vikole, Pičo, dej mu to páčidlo, zmrde. Já mu to vezmu z ruky, já vzal jsem mu to! Vikole, Běž, Vikole. Jdeme Nikole, rychle! Uteč! Bird se probral. Tam zmizel. Ale kam se probral ty debila, že to nikdo není. Ale když byl přece tady. Co s tím mám já dělat, ale on však nikam na mě jít ne... Do prdele. Ne, co to je? On se, No tak to asi serem. on se Borci, hele, pro mě. Ale ono to je celkem pěkný, abych si to vzal. Kámo, ne. Ty můžeš si to vzít. Jo? Vrchu, Jo, vem si to. jak se sem dostal? Okay. Jo. Jak se dostal přes ty dveře? Jak jsi to udělal? Hej, koukej, Co? Ty nemluvíš? On asi přestal mluvit, on asi něco stalo. Jak jsem to počkej, asi ne, píchl. co jsi mu dával za injekci? Co bylo na tom? Co bylo na tom napsané? To je dobře. Ne? Teď je to, ty vole, teď je to indicky, vole, já to zkusím před to. Dirmu, Kurva! Bacha! Zrej, tam má nůž! počkej.
Hele, koukej. Hele, koukej, tady máš, to bys si hrát, hraj si. Jo, já to chci hrát, já se chci hrát. Pojďte. Ale já bych ho tady nenechal. Však je to člověk. Teď ho tady nech zavřenýho. Sem se teďka nemůže normálně dostat. No, a teďka co budeme dělat dál? No, tady to není normální místo. To není normální. Ty, počkejte, cítíte to? To se nějak třepe, to se nějak třepe.